Ahoj všichni, dneska je tady se mnou Niky. Pomalinko rozbalovat. Ne, rozbalovat. Ahoj všichni, dneska jsem tady zase s mojí ségrou Niky. Ahoj. Hodně jste si psali o tohleto video, takže dneska to bude slizový video. Je to pupsí duhové překvapení, nebo anglicky pupsí rainbow crush. Niky, máš nějakou vybranou barvu nebo nějakou duhu, no, která se ti třeba líbí, no, zamluvá? Třeba tuhle. Tuhle, jo. Tak já se musím vybrat, dobře, tak buď tady tu, anebo tady. Tak Niky, už to máš rozbalený. Jo, jedno zamluvá. Tak já tady už mám tu duhu. Ta duha je fakt nádherná, je prostě taková barevná a rovnou tam vidíte takový ty, já nevím, jak se tomu říká, víš co myslím, takový ty blesky, ne blesky, ale takový ty třpytky, takže je to moc hezký a z druhé strany to máte normálně bílý a já se jdu, Niky, já mám trtisovou. Ten je a já mám tu růžovou. Já jsem si popravdě myslela, že budu mít třeba zelenou nebo žlutou. A já černou nebo nějakou jinou. A vlastně já si mám radost, protože je to tyrkysová, chápeš? A já mám z týhle radost, protože tohle je moje nejlepší barva. A teďka si řekneme, co pupsí duhové překvapení obsahuje. Tak je tady, jsou tady ty glittery, to vám potom řeknu, jak to bude fungovat. A tady ten boxík je krabička na ten sliz. Tak, Niky, vlastně tady ještě něco. Tak tady je, co se může vytáhnout. Ty už to objevila, jo? Tady je takový černý velký pytlíček. A mám tady takový... Mě ten sliz. A tady je teda ten duhový sliz. A Niky, co tam máš? Já tady mám postup na ten sliz. Pupsí duhové překvapení, Niky. Takže tady si můžete naštudovat, jak to budete dělat. A... Jdeme teda rozbalit tyhle dva balíčky. Ten sliz. Já tady mám rovnou nůžky, tak Niky, neuděláme první můj a potom tvůj, nebo první tvůj a potom můj? No tak tvůj. Jo, tak můj. Takže první si to tady uklidíme a pak se vám ozveme. Ještě než sliz rozbalím, tak jsem vám chtěla říct, že tady máte 24 a to je, že může být až 24 různých druhů slizu. Tady máte třeba glittery, zlatý, sněhový, kuličky a třeba i diamanty. Takže já už se moc těším a nechci zdržovat a už to jdu rozbalit. Tak, já teda nevím, jak to mám rozbalit, abych ten sliz nějak... Neroztřihla. Přesně tak, Niky. Jak já mám? Já mám takovej, já bych řekla oranžový, co myslíš, Niky? Oranžový. Mám teda rozbalit ten můj? Niky, ne, to až potom. Teďka děláme můj číslo 1 a tvůj a bude... A pak bude číslo 2. Přesně tak. Chceš jo, tak já jsem... Ne, já jsem zjistila, že tady ještě takový obal, aby se nějak ten sliz jako nepoškodil. Kdyby se odvonil ten druhý. Voní? Voní jak pomeranč. Ukaž. Počkej chvilinku, já jsem dal takový ten obal. Jen čuchnout. A vypadá to úplně hustě jako z toho obalu. Krásně. A koukni se, jak to má úplně z toho obalu, to je fakt jako hustý. Teďka ho musíme pořádně zpracovat. Tak pojď. Tak já tě pomůžu. Ještě dám se. To vypadá. Jo. A mně to přijde, když to jako budu... Je i natahovací, ale extrémně natahovací, vidíš? Extrémně. Ten je úplně... Schválně s ním zkusím takový ten trik, víš jaký? Takový ten, já jsem tě učila. To víte! Jo. Počkej, musíš se pořádně natáhnout, aby to šlo. No, dolů, když tak... Já už to nevím! Víte, co jsme teďka zjistili? Ono to prostě mění barvu, on to je růžový. My jsme měli takový dle. A mě ještě nerůžový. A teďka máme růžový. Ale no tak to je si děláš, jak to, že ho máš růžový a já ne. Já to nevím. Ale on tě úplně, ty jsi to takhle měla. A koukaj mě taky trošku už, jako že je musíme takový... Musíme asi propracovat. Jo, pořádně. Oh my god! Tak
Já furt ho mám stejnej. Furt ho mám bublina! Jak to řídí za den? Já jsem to ještě neskoušel. Jo, ne, mě tady... Tady mám pořád vidět to růžový, to je divný. Wow! Tak už máme zpracováno. Ta barva se nezměnila do růžová, jak jsme mysleli. Ale mě se jako změnila, jako jo, byla trochu tmavější jo, a teďka je teďka trochu světlejší. Teďka je taková světlonka, jako taková perleťová bych řekla. No a teďka se jdeme podívat, co pro nás dohle překvapení má. Tak, takže první si odevři, Niky, ty, aby to nějak nestvrdlo, a já jdu zatím odevřít tady tu duhu. Propracovává. Já si budu muset takhle odstrnout ten obal, ale chci, abych neponíčil nějak, Niča vás tady teďka bude zabavovat. Už se mi to povedlo otevřít, už tu duhu mám u sebe. A je úplně taková, Niky, šáhni na ní, jsou tam, je to tam úplně cítit jako takový ten písek. Mm-hmm. Voní krásně, můžu se čuchnout? Taková, vidíte, prostě taková flitrová a je to fakt moc hezký. A já se teda těším, no, co bohu. Pro nás tady ta, ne takhle, co se v té duze ukrývá. Podle návodu máme mít dvě misky, jednu s vodou, která je a jednu tady. Bez vody. A jednu bez vody, přesně tak. Niky. Což je tady. Niky, tak dej tam ten slis. A taky podle návodu máme dát tady tu duhu na 10 sekund do vody a potom, co bude v tady té duze, dáme do tady toho slizu. Takže já jdu počítat. Tak. Pořádně ponoříme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, šáhni si na ní. Počkej, ještě je měkká. Vydáš tak a jdeme. A teďka boj, 3, ne počkej Niky, na kameru musíme. 3, 2, 1. Tam jsou kuličky! Wow, tak to je úžasný úplně. To je... Tak počkej Niky, to vypadá takový to disco! Disco, to disco! Jak se to zpívá? Disco. Já rád jsem, ale koukejte. Ten nádherně barevný, bílý. Ale to bude vypadat úplně bílý, modrý a terkysový. Terkysový, modrý. Tak teďka smícháváme. Začneme to pomalinku zpracovávat, jsou tam takový modrý glitry a malinký bílý polystyrenový kuličky. Takže vypadá to zatím dobře, dost dobře. Hodně dobře. A glitter budou všude. Tak my už to máme zpracovaný, ten slis je fakt nádherný. Jako polystyrenový kuličky, potom glittery, modrý, tma, takhle tmavě modrý. A potom ještě taková terkysová barva, ne, no taková do zelena, je to fakt hezký a mně se líbí úplně ten tip, nebo jak bych to mohla říct. A koukejte, je úplně natahovací a úplně skvělej. No a já si ho jdu dát do toho svýho boxíku. Já už tady takhle to nebudu potřebovat, Nikča, jo? A je to fakt super, že v tom boxíku, v té duze, si to ten slis takhle můžete přechovávat a že si tam i vejde a je to prostě i na tu velikost. Takže musím říct, že tohle to byl super nápad. Tak já takhle zavírám. Teďka jdeme na číslo 2. Přechypat. Bateně. Máš to? Jo. Tady máš takový zipík, takže takhle si... Máš to? Jo, mám. Super. Tak Nikča tam má taky takový podobný, jako mám já, ale potom bude jiný, protože tam třeba bude jiný to překvapení. No, je takový do červená, bych řekla. Mm-hmm. Tak Nikča už se ho tady pomalinku rozpracovala. Myslíš si, že je už jako hotový, jako rozpracovaný? Nebo ještě chvilku, ještě aby byl jako co nejlepší? Tak ještě dáme chvilku Nikče. Tak, asi už můžu. Jo? Myslíš si, že jo? Myslím tak slizík dáme takhle k jemně. A Niky, ty pojď na jdeme se vrhnout na tu duhu. A já.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pojď, Niky. Pojď. Počkej, ještě na chvilku. Pojď, Niky. 3, 2. Ne. 1. Tam je růžové. To je vlastně, tam jsou růžové ty pitky. A jsou tam... Tak já jsem se udělala. Tak musím říct, že tomu dávám teda 10 z 10. Jsou tam bílý kuličky. Polystyrenový kuličky. Mm-hmm. A růžový glittery. Mm-hmm. A jakou má barvu, Niky? Dal se všichni vím, růžovou, jasný. Tak a ty vendej ještě ten tvůj, jak, když je dáme k sobě, jak to bude vypadat. Takhle to roztáhnu. Jako dlouho schválně si, jo. Oh, mě teďka něco napadlo, až budeme mít všechny ty slizy, taky takhle prostě poskládáme. Jo, a bude to jako dlouhá. Já už se strašně těším, až se ho dám do ty krabičky. Tak nějaký dáme se ho tam. Tak jo. Tak, se ho tam rozprostřeme. Přesně, tak to jsem chtěla říct, do té duhy krásně. Tak, jdeme to zavřít. Určitě vám pupsí duhové překvapení, nebo pupsí Rainbow Crush můžu doporučit, užijete si u toho spoustu zábavy, že? Taky bavilo tě to? Jo. A schválně mi dolů do komentářů napište, co máte nejradši na slizech a jestli vás slizy baví. No a my se těšíme na další videjko, třeba se slizama. No a jestli se vám videjko líbilo, tak dejte like. Třeba odběr. I odběr, přesně tak, Niky. A těšíme se u dalšího videjka. Čau!